Vítejte v mé jeskyni plné motorů a pneumatik. Vzhledem tomu, že chci dělat video každý týden, tak si natočíme něco z toho, co se podařilo rozbít na posledním závodě. Protože tento víkend nic není. A možná se podíváme i k Ferimu domů. Ty vole, jak novej do píči. Problém je celkem zjevný. Blijou Goofera. Jak přední, tak zadní. Před závodem blilo lehce to zadní, a tak jsem to jenom očistil a řekl jsem si, že se to vyřeší po závodě. Jsme po závodě a samozřejmě se to musí vyřešit. Tyči. Goofero na klice! Zase! Ale vyskočilo, nebo minimálně strašně blije to přední. Takže musíme zjistit, proč to je. A já si sundám rozvody a podívám se tam, nic jiného mě nezbývá. Tady je olej. Tam je olej. Je to lázeň. Ale je to tady odsud zepředu, kolem rozvodů. Altík. Všechno je zamrdaný. Úplně hrozným způsobem. Vypadá to hrozně, ale na měrce pořád nějaký olej je naštěstí. Takže motor by měl být v cajku. Je to pořádně odmastím celý. Mám 3. Pokud jsou to Goofera, tak asi pravděpodobně někde problém v odsávání crankcase pressure. Takže se to podíváme, jak ten systém funguje. Tady je PCV valve, který jde do sání. To znamená, když je v sání podtlak, to znamená bez plynu, bez boostu, tak se odsává tlak tam. Zkusíme, jak moc to jde profouknout, jak moc je volný moje drátěnkový řešení. Druhá strana je tady. Jde tudma do catchcanu a catchcan jde do kompresoru. Já si myslím, že tohle není vhodné místo. Tady takhle sání před kompresorem. Měl by tam být potlak, ale vzhledem tomu, že to je tady zahnutý, tak to možná nebude úplně to správné místo. Zkusme to profouknout. Nevím. Krom toho, že to chutná po oleji, tak to není úplně, kdo ví jak průchozí. To možná bude problém. Tak. Catchcan je prakticky prázdný. Pár kapek v něm. To po takovým blbnutí není vůbec velká věc. Wild Performance. Já si myslím, že jsme doma. Tak, teď si ukážeme, jak povolit na klice. Hlavní šroub. A je to. Tak se stalo, co jsem si myslel. Tak jsem sundal ventil dekl a rozvody. Koukejte na tenhle zločin proti lidskosti, ty vole. Zalepil jsem to tou červenou sračkou, stejně to vyteklo, stejně to vyskočilo ven. Co s tím mám kurva dělat? Budu muset vyřešit to odvětrávání celý jinak. Mám nějaký nápady, ale se tím musím zamyslet. Už jsem mu dole za ušima. Ukážu vám fígl, jakým se dá narysovat Gooferu, kterýmu se fakt nechce.
Stačí mít rozebraný extra motor. Takže máte dvě tyhle ty řemenice spodní. Tak se je stačí dát na sebe a utahovat. Ideálně tam strčit ještě jedno extra gufero, který zbylo z předchozí operace. Dávám tam SKF-ko. To blilo ze všech nejmíň a to prostě nevyskočí. Nicméně pořád jsme nevyřešili ten důvod, proč se vůbec tohle stalo. Tak já si myslím, že problém je v tom, že jsem tam prostě měl moc drátěnek. Je to upravený a už je to jako volný a je tady prostor a dá se tím profukovat. Předtím tam byla ještě jedna a ještě druhá. A prostě jsem to přepálil. Teď už to jenom celý složit do píči. To přetěsněný, vyčištěný, nový těsnění na ventil deckel. A teď nám zbývají dvě věci. Za prvé, složit to zpátky celý s rozvodama. A za druhé, vymyslet podtlak v klikové skříně. Mám nějaký nápady? Nechte se překvapit. Tak to mám celý skládaný a teď čas vyřešit ten potlak v tom odvětrávání. To bude to zajímavější část. Po chvilce Hornbach Engineeringu jsem vymyslel tohle. Pointa je, že tohle je vsání. Takhle. A jak jde vzduch dovnitř, jak se nasává kompresor, tak bude sebou strhávat vzduch z catchcanu. Není špatný nápad, ne? Doufám, že to bude fungovat. Je vstřikovač 2 a 1, je tady spojený, tady v tomhletom místě a jde do jednotky. Horní kabely, ty žlutý, jsou tady spojený do jednoho a pak už dál jde jenom jeden. Takže vlastně ta jednotka ovládá 2 vstřiky na jednom, ty první 2. Vlastně v tom drátu jako takovým tam problém není. Takhle jeden, takhle druhý. Tyhle pásky tam slouží k tomu, aby vlastně bylo vidět, jestli ty vstřikovače fungují správně. Pokud se rozsvítí nebo spíš blikne, tak ten vstřik funguje správně. Tady ale je vidět, že tady ten vstřik, ten první vlastně, což jsem si myslel, že ten je v pohodě, tak ten teďka momentálně furt svítí. Ne úplně, ale je vidět, že tam je trochu prokostřený, protože ty vstřiky se spínají kostrou, mají stálý plus a spínají se kostrou, takže prostě někde to kostří. Tak zapneme si test mod a mělo by to 5krát bliknout, všechny. No a bylo vidět, že teda blikly jenom ty první 2. Do teďka krmili benzínem ty válce. Tak jaký jsou tvoje pocity? Já nevím, co jsem udělal. Se to jede. Jonáš mi opravil auto. Vyměnili jsme tranzistor v jednotce a už to fachá. Takhle dáme start. Fungují 2 vstřiky. Tak, taky fungujou. Takže záhada vyřešena, můžeme startovat. Tak jsme u Valdika v garáži znova. Zkusíme nastartovat na druhý pokus. Nic, ani špona. Ale vůbec. To je podezřelý. Ale jakože vůbec nic. Tak jsme to dobře složili. Ne. Od čeho to je zabritý? Z toho, jak z toho chcel ten volej. Teď to vyleze. Speciální Ferryho svíčky. Prodávají si balení pochů. Jo no. Spíš 2 válce, no. To už asi ani nepoznám. Jako, sorry, ale když to běželo na 2 válce, tak jsme to taky nevěděli, ty vole.
Do první minutu, pak už jsme to pochopili. No ale jenom protože všude stříkal benzín. Jinak bychom to nepochopili. Tak dinosauriář rozumí všemu. One, jedna. Jo? Ne, ještě ne, já si to doposlechnu. No? Měli jet dva zadní. Jo, tak pojď cvakej. Tohle je nefalšovaný první start, neskoušeli jsme to doteď. Ale já bych to možná jen ne. Ne, pojď vole, a startuj to. Vyřazenou. Ty vole, jak novej do píči, jako novej. Tak jdem. No. Jsem to říkal, vole. Jsem to opravil. Já jsem to spájal. První jízda. Tak co, bude bok? Žádný bok, vole. Dobře, nám to chcípne, budeme to tlačit. Tím je to uchlastaný jak píčo. Nachládat tomu nemůžeme teďka, musíme to zajet za cucha. Koukej furt na tlakové, OK? Je tam hodně. To bude ta pumpa, viď? Ta lepší, jo. Je to dobré. Tak díky Jonáši. Jede. 40 korun to stálo, ta součástka, ty. 40 korun. Jaký jsou pocity po první jízdě? Ale jsem spocenej, až na prdel. Nebyli jsme, bylo, a jsme zase zpátky. Ale volí to dobře, viď? Líp než předtím. Turbo feed plyn. Ten motor je úplně čerstvý. Takže žere volej a ten volej lítá úplně už. No, tak vsadíš se, mě to takhle vystřelilo do držky. Přesně takhle, jak to děláš ty, mě to vystřelilo normálně do držky. To byla bomba jak svině. No, teď už Lexus. Přelej to, bráško.